Kapitola 9. Lidský strach. Zvedla svou hlavu jako trumpetu v rukách obřadu, která se chystá zahrát hymnu, pomalu a metodicky ve své úctě. Proč jsem zde? Zeptala se slabým, lehkým tónem. Muž na ní schlédl a s chladným ujištěním se usmíval. Kde jinde bys měla být? Je to sen? Cítíš to jako sen? Ne, ve snu je všechno má tvorba. Ve skutečnosti je všechno tvorbou. Rozhlížela se kolem v úvahách, jak má svou větu dokončit. Kde to jsem? Muž si klekl, stále se usmíval, ale jeho oči se zdály vzdálené. Přišel jsem pro tebe. Proč? Jsem mrtvá? Muž pomalu zakroutil hlavou a podíval se za oči, které ho obsahovaly. Ty nejsi mrtvá. Je nemožné být mrtvý. Jsi doživotně zrozena v milionech těl, na milionech míst, v milionech časů, doživotně. V životě neexistuje žádná smrt. Smrt je iluze. Nikdy jsem neviděl žádnou smrt. Nevěřím, že existuje jinak, než v mysli pozorovatele, která je namočená v klamu. Obávám se, že jsem takovou osobou. Zvedla svou hlavu o trochu výše v pokusu získat větší rozhled po svém okolí. Cítila se slabá a zranitelná, ale zároveň bezpečná ve společnosti toho cizího muže. Říkal si, že jsi pro mě přišel. Proč? Muž jí pomohl postavit se na nohy a stoupl si vedle ní. Schlíželi na údolí, které se zdálo, že se táhne do lehce zaměřeného nekonečna. Abych ti něco ukázal. Co? Všechno, co vidíš, je navrženo. Buď tebou, zde, ukázal na svou hlavu, nebo jedinou příčinou a prvotním zdrojem. Návrh a navrhovatel jsou jednou věcí. Pokoušíš-li se dívat na návrh, abys viděla navrhovatele, už si rozdělila jediné vedví. Jakmile se to stane, jsi ztracena. Já jsem ztracená. Možná, ale já jsem tě našel. Ano, ale já si nepamatuji, že bych tě hledala. Neznám tě. Jak bych mohla hledat někoho neznámého? Muž položil svou paži kolem jejich ramen a svou druhou paži natáhl do dálky a ukazoval na něco, co se pohybovalo v dálce pod nimi. Bylo to velikosti zrnka prachu, ale nějak to pro ně bylo viditelné. Vidíš ho? Myslím, že ano. Podívej se pozorně. Vší silou zamžourala. Byl to malý muž v hnědé tunice, volných kalhotách a krémově zbarvených sandálech. Jak se pořádně dívala, viděla, jak se celá ta scéna odhaluje. Byl neoholený, měl dlouhé černé vlasy, bylo mu asi 30. Kráčel s dřevěnou holí proti silnému větru. Vypadal unaveně a žíznivě. A jak ho pozorovala, také začala být unavená a žíznivá. Kdo je to? Přiměla se k otázce,
jak energie z jejího těla odtékala. Poslouchej pozorně, zůstaň tady se mnou. Nevěděla jak, ale nějak se najednou ocitli na doslech od muže, který vypadal, že vážně rozmlouvá s nějakým neviditelným trýznitelem. Tak proč jsem zde, když je jich tolik ztraceno? V poušti zazněl hlas, ačkoliv jeho zdroj nebylo vidět. Přesně, proč jsi zde? Přišel jsi sem, abys utekl před nimi. Oni jsou zmatení, ponoření sami v sobě. Hamižná zvířata, která si zaslouží sotva potravu a jídlo. Budou se třást ve svých klecích jako prasata a sežrou cokoliv, co jim hodíš, klidně i jedince svého druhu. Rozhlížela se všude kolem, aby viděla zdroj toho hlasu, ale byl neviditelný. Obrátila se na muže vedle sebe. Kdo to mluví? Položil prst na své našpulené rty a pak vrátil svůj pohled na toho muže, který se náhle zastavil a ukázal svou holí na něco, co bylo poblíž země. Ty jsi toto stvořil a teď to obracíš proti nim? Já, že jsem to stvořil. Nic nemůže být vzdálenějšího od pravdy, to tě ujišťuji. Já jsem jim pouze vyhověl z možností poznání. Otázka je, proč ty se o to staráš? Tvůj otec tě sem poslal jako laboratorní krysu. Udělal z tebe jednoho z nich. Z jakého důvodu? Abys podal zprávu a potvrdil to, co jsem mu říkal už tisíce let. Že tato stvoření nestojí za jeho čas, jeho lásku, jeho moc. Jestli je tak vševědoucí, jistě už dospěl k tomuto závěru, ano? Tam pod řídkým křovím byl docela velký děsivý had. Uviděla, jak se hýbe. A její srdce zaplavil strach. Mohl by to být zdroj toho hlasu? Jsem zde, protože to byla vůle mého otce. Ano, ano, samozřejmě, jakou měl pěknou vůli. Mesiáš, to zní hezky, že? Představ si moc, kterou budeš mít. Lidé na tebe čekali po staletí. Všechny ty historky se vršily a pak přijdeš ty a trefa, všechno je pro tebe připravené. Bude to jako obléct si uniformu perfektně ušitou na míru. Ty jsi mesiáš, ten, kdo uchopí moc a řekněme, udělá to, co jsi udělal v Herodově chrámu. Mocnou paží je poškodíš a vyhodíš je ven. Nech všechny uctívat pravého Boha. Žádné další idoly, žádné zlodějství, žádné braní pánova jména nadarmo. Mám pravdu? Jsem tady, abych vykonal vůli svého otce. Prosím tě, přestaň mluvit a nech mě o samotě. Muž znovu vykročil. Prosím, přestaň mluvit. Vždyť já s tebou jenom souhlasím. Ty jsi mesiáš, ty máš moc, ty budeš ohlášen ve změnách, které tento pomatený svět tak zoufale potřebuje. Copak to není dobrá věc? A ty o tom nechceš mluvit? Muž kráčel dál, had ho následoval. Můžu ti pomoci. Nepotřebuji tvou pomoc. Ano, dobře, možná to tak je, ale já ti ji nabízím, protože ty jsi nikdy nebyl na tomto světě. Jsi jako dítě. A já jsem tu žil tisíce a tisíce let.
Znám ho dobře, naprosto dokonale. Můžeš se toho ode mne mnoho naučit. Kromě toho, když už se bavíme o vykonání vůle tvého otce, jak víš, že já nejsem součástí jeho vůle? Protože mluvíš o moci. Copak to není tím, co Mesiáš dělá? Copak nepřináší moc lidem? Jak jinak chceš přinést moc lidem, kdybys ji sám neměl? Had se dál kroutil v písku a následoval muže, který se plahočil kupředu. Nemůžeš mě ignorovat, já nikdy nepřestanu a ty to o mně víš. Nikdy se nevzdám. Jsem jako to kručení ve tvém žaludku. Kdy jsi naposledy jedl nějakou potravu? Před 5 dny? 6? 7? Když nepočítáš ten kus chleba, který jsi snědl posledně v úterý. Co se stane, když budeš ignorovat svírání hladem? Pomalu zemřeš. Tak je to i se mnou. Když mě budeš ignorovat, zemřeš. Já ti můžu pomoci. Já ti pomůžu. Copak tu vidíš někde svého otce? Muž se zastavil a otočil se na hada. Budu ti plně věnovat svou pozornost 3 minuty, když mi slíbíš, že potom mě necháš, souhlasíš? 5. 4. Dobře, 4 minuty. Tedy začínáme teď. Takže tady je náš obchod. Ty jsi Mesiáš a já jsem nejstarší představitel Boha na zemi. To mě učiní tvým stařešinou. Nabízím ti, že tě vezmu pod svá křídla, že tě naučím všem těm jemným pochybením, která kazí tento svět. Kdo by je mohl znát lépe než já? S mou pomocí si můžeme být jisti, že tvého poslání bude dosaženo. Co říkáš? Rozumím ti. Skvělé, teď se potřebuješ ujistit, že lidé, všichni lidé uvěří, že ty jsi Mesiáš. Jak to uděláš? To nevím. Musíš udělat nějaké zázraky. Očividně. Vidíš, to je důvod, proč mě potřebuješ. Já rozumím tomu, jak lidé přemýšlejí, co je motivuje a co je ještě důležitější, co způsobuje, že tě následují. Kdyby tě nenásledovali, jaký by tady byl tvůj smysl? Oblékl jsi na sebe tento lidský oděv z jistého důvodu, ne? V ústraní bys nemohl být Mesiáš. To každý ví. Krom toho, svět na tebe čeká, abys věci napravil, a k tomu potřebuješ moc a k tomu potřebuješ zázraky. Muž dodržel své slovo, posadil se a díval se na hada. Mým posláním je prostě odhalit pravou podstatu království mého otce. Jestli to lidé budou následovat, to je jejich věc. Musí to být jejich volba, ne proto, že já dělám zázraky. Vidíš, to je přesně důvod, proč mě potřebuješ. Tak za prvé, nemáš pravdu. Naprosto se mýlíš. Když to necháš na nich, nebudou tě následovat jen proto, že kážeš nějaká květnatá slova o svém otci a o tom, jak je všemilující a všemohoucí. Je takové věci nezajímají. Oni potřebují zázraky, mocné zázraky. Potřebují vědět, že Bůh může tam se zhora
seslat sem dolů blesky a zničit jejich nepřátele. Že jeho armáda andělů je na tvé straně, naší straně. Nemůžeš být pasivní. Tato stvoření nereagují na pasivitu. Čas? 2:12. Had se trochu více napřímil. Můžeme být tým, s tvou mocí a mým poznáním. Můžeme přinést nový řád na tento svět, který ukončí hlad, války, konflikty a všechno lidské utrpení. Dokážeme to. Já si ani nepotřebuji za to brát zásluhu. Já budu v pozadí. Mám rád pozadí. Vyhovuje mi. Ty můžeš být v popředí. Předvádět své zázraky. Oslňovat je svou moudrostí. A oni ti budou jíst z rukou během několika měsíců. Jestli ne týdnu, co říkáš? Muž šťouchl svou holí před sebou do kusu hlíny vysušené sluncem. Myslíš si, že nevím, kdo jsi? Koho zastupuješ? Vím, že to víš a co má být. Jsem padlý anděl, ale pořád jsem tím, kdo kdysi byl nejblíže otci. Stále jsem tím, kdo lidi pozoroval, pronikl do nich a žil s nimi. A stále jsem tím, kdo nad nimi má moc, protože vím, co způsobuje, že tikají. Oni nejsou hodiny, řekl muž klidně. Oni jsou duše. Nikdy neuzavřu partnerství s někým, jako jsi ty. A zvláště ne s tebou. Náš čas vypršel, teď mě nech v klidu. Náš čas ještě nevypršel. Ještě mám 47 sekund a mám v úmyslu je využít. Dostal ses do velkých potíží, když se stal člověkem. Jestliže mocní tohoto světa zjistí, že jsi pro ně hrozbou, že předstírá, že jsi mesiášem, co si myslíš, že udělají? Muž tiše zíral na hada. Zabijí tě, a pak co? Tvoje poslání selže. Nikdo nebude chtít následovat selhání. Tvůj otec to ví. Vše, co ti nabízím, je dokončit tvé poslání. Žít dlouhý život. Třeba se usadit. Mít ženu a děti. Tvoje děti můžou dělat činnosti za tebe. Nebude to všechno na tvých bedrech. Copak to nedává smysl? Kromě toho, abys opravdu rozuměl svým bližním, musíš být jako oni. Jestliže takový budeš, budou ti více důvěřovat. Muž se postavil na nohy a začal odcházet. Zabijí tě. Bez mojí pomoci nemůžu jim v tom zabránit. Když nechceš partnerství, nemám žádnou motivaci zasahovat ve tvůj prospěch. Jsem tady. Tady. Tvůj otec vládne v nebi. Nebi. Jaká abstrakce. A mysli mocných lidí ovlivňuje jen pramálo. Neodmítej mě jenom proto, že jsem spadl na toto místo a ztratil svůj zpáteční lístek. Změním to. Měním se. No tak, pojďme si o tom více promluvit. Můžeme vyřešit celou tu věc s mesiášem. No tak. Ale muž dál odcházel a had ho sledoval. Zabijí tě, zakřičel had dunivým hlasem. A pak co? Celá tvoje mise bude zmařena. Když had vyřkl poslední větu, proměnil se na postavu zahalenou v temné róbě, téměř 8 stop vysokou.
Její tvář byla skrytá v neprůhledné kápi. Ďábelsky se smála, jako jasný důkaz toho, že tento démon neskončil strýzněním toho člověka. O chvíli později se objevil před tím mužem v podobě temné stěny. Muž se zastavil a podíval se do té temné formy, která se vzdouvala jako hustý dým. Věnoval jsem ti čas, na kterém jsme se domluvili. Naslouchal jsem ti. Naše dohoda platí. Teď mě nech o samotě. Jeho hlasitost stoupala, jak mluvil, a poslední slovo spíše zakřičel, než vyřkl. Obloha stmavla. Vzduch byl těžký a tlačil na ni. Otočila se, aby zjistila, že její společník je pryč. Najednou byla ta černě oděná bytost přímo před ní. Zamrkala, zírajíce do nádrže starobylého zla, které se dívalo do jejich hlubin tak, jako by všechno utajení, kterého kdy dosáhla, bylo odstrčeno stranou. Chtěla se otočit, ale bylo v ní něco, co šlehalo svou drzost k této ďábelské síle. Zdálo se, že ta temná postava přivolává z nebe temnotu, neboť její svět byl čím dál temnější a temnější. Pak promluvil hlas, který byl svou svůdností mrazivý. Mně se nemůžeš vyhnout, ne v mém domově. Žiju v jejich svalech, jejich buňkách, jejich myšlenkách. Strach je mou zbraní a s tou vládnu myslím všech mocných. Oni plní moje rozkazy. Tvá skvělá slabost, láska k otci, je přesně mou silou, protože láska nemůže žít ve strachu. Já jsem tvým popřením. V tom okamžiku pochopila, že ona je tím mužem. Tím mužem. Mesiášem. Cítila, jak jeho ruka uchopila dřevěnou hůl a máchla s ní jako se světelným mečem a přetnula ten černý závoj napůl. Nejdřív horizontálně a potom vertikálně. Ta černá bytost se krutě smála a pomalu mizela. Koutkem svého oka zahlédl či zahlédla, ale jen na okamžik, jak je obklopuje zástup bytostí. Jemné zachvění oka, milisekunda mrknutí a jejich přítomnost zmizela. Obloha se rozsvítila, vítr se utišil, všechno, dokonce i duše toho muže se napřáhla, aby uštědřila rány dřevěnou holí tomu černému mraku, který projasnil svou identitu. Byl to Satan, lidský strach.